Nazdar, čau, ahoj. Tak dneska máme čtvrtek a zítra už nás čeká velký den, na který se hodně z nás těší. Minimálně já jsem na tom natěšený, jak malý dítě na Vánoce. I když upřímně já jsem na Vánoce natěšený i teďka v tomhle věku, protože už jenom měsíc a pár dní a je tady Ježíšek. Ale jenom teda, já teda nevím, jestli vy to víte, jo. Ale Ježíšek teda není. Jo. Ale o tom jindy. Každopádně, zítra nás čeká 18.30 Spider-Man, Miles Morales a my si pojďme jenom v rychlosti dát takový shrnutí toho, co bylo v prvním díle pro vás, který to nikdy nehráli ani neviděli, protože ten příběh bude navazovat na ten první díl, tak tady máte jenom takovej rychlej sled toho, o co tam vlastně šlo. Takže v rychlosti. Všechno to začalo tím, že Peter Parker kousnul pavouk. To vám asi říkat nemusím, to všichni víte. Prostě ho kousnul pavouk a stal se z něj Spider-Man. Takže začal bojovat se zločinem. Ale všichni hlavní zločinci už byli zavřený v raftu na začátku, jakože Walter, Scorpion a tak dále a tak dále. Takže vlastně to nebylo tak hrozný. No a nakonec byl vlastně ještě tam jakoby jeden jakoby mafiánský boss, po kterým se teda jakoby Spider-Man rozhodl jít na začátku hry. Toho jsme teda taky dostali za mříže. Takže všechno se zdálo být v pohodě. Najednou se ve mně se začali objevovat prostě nějaký maskovaný zločinci. Začalo se jim říkat démoni. No a byl tam nějaký prostě double dech, prostě bylo to takový nějaký divný, všechno magický. No a byl tomu nějaký prostě zvláštní člověk. Takže jsme šli vlastně po vůdci těch démonů. No a vlastně on Spider-Man vede ještě dvojí život, že jo? On byl normálně Spider-Man, bojoval se zločinem, ale ve svém osobním životě byl prostě vědec a pracoval s doktorem Octopem na různých prostě vědeckých novinkách a vlastně dávali dohromady prostě náhradní paže, prostě jakoby robotický paže pro lidi a chtěli pomoct světu. No ale doktor Octopus byl takový trošku, řekněme, blbej a už mu přepínala pojistka, ale zatím to ještě bylo v pohodě. Zároveň teta May, teta Spider-Mana, Peter Parker, co všichni asi taky znáte, tak vlastně vedla Face, což je takovej domov pro důchodce, domov pro lidi bez domova, kterým prostě tam pomáhala. No a tam vlastně pracovala tam s ředitelem Martinem Lee. A ten Martin Lee vlastně, tak jsme nakonec zjistili, že on je ten vůdce těch démonů. Takže jsme šli po Martin Lee. Vlastně celou hru jdete po Martinu Lee. No a když ho teda nakonec jsme dostali jsme už i toho největšího záporáka vlastně za mříže a už to vypadalo, že je prostě po všem, tak ten minister doktor Octopus už prostě přepla pojistka, vyrobil si ty své chobotnický paže, jak všichni znáte z filmu. No a vlastně útek a zamířil hned kraftu a vysvobodil vlastně všechny ty zločince. Takže najednou byl na svobodě znova Martin Lee, Walter, Electro a vlastně všichni tady ty záporáci, co teďka tady vidíte, tak zase začali terorizovat město a chtěli schodit Oscorp. No a vlastně vy tam vlastně tak už na konci jsme všechny dostali zase zpátky za mříže a vlastně během toho tak Mary Jane, která je vlastně naše holka, tak ona jako reporterka vlastně řešila ty případy a z jednou z laboratoře přinesla pavouka, přinesla ho k Parkerovi. No a vlastně Peter Parker se pak stěhoval s Milesem, Miles se kousnul pavouk a teďka si z něj Spider-Man a za toho my teďka vlastně budeme hrát. S tím tam byly vlastně pak ještě byly dvě podtitulkové scény v datadiskách, ty vám dám nakonec. Ale vlastně pak tam ještě v datadiskách byla Black Cat, kterou vlastně teďka vidíte, no a s tou vlastně jsme tam měli taky zajímavý příběh, která vlastně kradla a pak nám pomáhala na konci třetího datadisku, prostě bylo to zajímavý, to je taky taková zajímavá. No a vlastně pak tam ještě byl Hammerhead, který vlastně nakonec neumřel, tady máte taky scénu na konci, ono to vlastně vypadalo, že už jsme ho porazili a je mrtvý, ale nakonec jsme zjistili, že není poražený, takže vlastně všechno je tam otevřený. Do toho Yuri vlastně, která byla policistka, tak vlastně ta z ní taky přepla pojistka a začala zabíjet lidi, takže je dost možný, že Milesovi tady v tom Spider-Manovi budeme bojovat proti Yuri, která s náma držela celý první díl. No, takže tolik asi všechno k rychlému shrnutí a teď se podívejte na ty dvě poslední podtitulkové scény a to bude asi všechno. We were so close. But I'll keep trying. I will find a cure. I will. I love you, son. Ready? I think the web shooters are a little tight. Get used to it. Just try to keep up. No a jak to nakonec dopadlo? Spadl Miles na hubu? Podařilo se mu vystřelit pavoučinu? Nebo jsem musel Peter Parker zachraňovat? To už uvidíte sami. A my se na to koukneme s vámi, pánové a dámy, Kupky 7 je tu zpět, tak přijď a poznajte náš svět. Hej, Spider-Man!